Ahoj, zdravím všechny rybáře a rybářky. Nacházíme se teďka na stánku Fox Rage a stejně tak jako každý rok, tak máme tady kupu novinek. Já jsem si vytáhl tady 4, takový, který se mně líbí nejvíc a hlavně, který jsou zajímavý pro zákazníky. První novinkou je celá řada prutů Terminator, což je opravdu taková vlajková loď našich prutů na vláčení a člověk tam najde všechny varianty těch prutů, jako ultra lehké vláčky, tak až po těžkou vláčkařinu, kde se dá na tyhle pruty vytáhnout ty velký sumec. Druhou věcí, která je letos nová, tak je Shura Prism. Dělá se v dvou barvách. Tato oranžová, která je krásně vidět, anebo multicolor, který zase dává pěkný indicie o tom, jak člověk rychle třeba vede tu nástrahu, protože tam jsou po metrech rozdělené části té šňůry. Je to super šňůra, která nanasáká vodu, nemá žádnou průtažnost samozřejmě a ta indikace záběru je tam perfektní, protože jak nanasáká vodu, tak není velký pytel a musím říct, že člověk udělá i díky té šňůře o hodně víc záběrů. Stejně tak jako v šňůrách a prutech, tak i v gumových nástrahách je Rage velice silný a pro letošek máme třeba novinku tenhle taková branka, to grundle. A dělá se buď to s takovým twistrovým ocáskem, anebo s kopítkem. Takže to je taková nová věc a kde zejména právě jsou tyhle typy rybiček na přehradách nebo na řece, tak to může být úspěšný jak na cendáta, tak na štiku, tak i na okouny. Poslední věc, která je fakt zajímavá, tak jsou nový obaly Fox Rage. Je tam neskutečná škála taškoviny, jak prostě na vláčení z lodě, tak na jemný vláčení, když člověk chodí podél břehu, takže i malé tašky tam jsou. A jsou to precizní výrobky s perfektníma zipama a opravdu splní vlastně všechny požadavky těch vláčkařů, takže můžete mít v jedné bedně všechno, co potřebujete. Nyní se nacházíme v kaprské části firmy Fox, což je v České republice a na Slovensku asi nejpopulárnější, protože myslím, že není žádný kapr, který by firmu Fox neznal. V letošní sezóně přišla firma Fox s mnoha novinkama v kaprařině a je to od háčků, oblečení, bot až po navijáky a myslím si, že zejména háčky jsou perfektní, velice ostrý, myslím, že to jsou jedny z nejostřejších háčků na trhu a vyznačují se tím, že jsou lehký a mají matný povrch, takže se nelesknou ve vodě, což je velice důležitý, protože zejména na mělčinách mnohdy ten odlesk je vidět i třeba metrové hloubce. Dobrou novinkou jsou určitě navijáky. Firma Fox vyrábí navijáky řadu let a teďka přinášíme na trh cenově dostupné navijáky, které zase jsou precizně v designu Fox. Mají perfektní brzdu, která má opatření pro to, aby se tam nedostával písek. Perfektní chod, plynulej, nádherně namotávají. A myslím, že jsou úplně ideálním doplňkem na pruty Fox, které jsou velice populární. Poprvé v historii, co firma Fox existuje, tak se letos udělali i boty. Jsou ve dvou variantách, tohle je velice populární řada Black Orange. Jsou jako ve vysoké, tak i nízké kotníčkové verzi. A nemohl by to být nový produkt, kdyby nebyl v camo verzi, protože camo je teďka hodně populární část kaprského vybavení od značky Fox. A boty se vyrábejí také v camo verzi a zase jsou nízké a vysoké. Co ocení určitě každý kaprař a víceméně i rybář, je nová bunda a kalhoty. Je to zase Fox Chunk. Tato bunda je v camo verzi, kalhoty jsou v zelené verzi a je to nový materiál tří vrství, který dejchá a je absolutně vodě odolný. Má 10 000 vodní sloupec a co si jim povídat, když prší, tak ryby berou a člověk tam nějakým způsobem musí a tady v tom kompletu celým bude člověk i víc dní jak v bavlnce. Kupu produktů určitě můžete najít u Parise na krámě anebo na e-shopu a myslím si, že je dobrý se na ty věci podívat a navštívit krám Paris. Zdravím z veletrhu 4Fishing, zdravím všechny fandy a zákazníky Parisova rybářského ráje. Já jsem David Forst a chtěl bych vám tady ukázat pár novinek, které tady máme, jednak od značky Richmanky a jeden můj nový produkt, který jsem připravil. Určitě můžu doporučit nový Richmanky světýlko, který už je voděodolný. Je to věc, která je na dálkový ovládání, krásně si
opřepínáte. Má to dvě intenzity, světelnosti a dvě barvy. Tady to má takovýhle displej, takže už tady vám ukazuje stav nabití toho světýlka. Standardně by mělo při té nižší světelnosti svítit okolo 100 hodin, jsou tam lionové polymery. Praktickou vychytávkou k tomuhle světýlku je adaptor, který má takzvaný Whitworthův závit, což je závit, který demontujete na vidličku nebo na stojan. Tady je magnet, takže to do toho přiděláte. Je to ideální věc pro noční přisvěcování, při focení vašich úlovků. Tolik Krišmanky, ten sortiment tady je samozřejmě širší, najdete to na stránkách u Párisova rybářského ráje, tam je kompletní seznam těch výrobků. A tady jsem nachystal takovou věc, která si myslím, že tady dlouho chyběla. Jmenuje se to Carve Book a je to takový kaprský deníček, kterým tady se ho odepíšete, tady se píšete seznam vašeho vybavení a tady máte pak takové praktické věci, jako jsou fáze měsíce, pro UK stylisty přepočet z kilogramů na libry. Tady si něco oduzlujete, pak už je tady klasický zápisník, kde si napíšete datum příjezdu, odjezdu, popis vlastně klimatických podmínek, to znamená teplota vzduchu, teplota vody, tlak, montáže a tady už zapisujete jednotlivé úlovky, kde si je pak na konci stránky můžete vyhodnotit. Takže Carve Book neboli deník kapraře také již na Párisových obchodech. Dobrý den, já jsem Petr Galenda, jsem jmenuji Pelzer. Pelzer je německá firma. A chtěl bych vám tady představit novinku pro Tamatem Ro, nový kaprový naviják, vyvinutý společně s firmou VFT a Ryobi. Jedná se o Exe Carve 10 000. Je to silový naviják se třema náhradníma cívkama, s kohlickou cívkou, určený jak pro daleký hody, tak pro daleký vyvážky. Má 7+1 ložisek, karbonové doplňky, silnou, rychlou drag brzdu, 12-kilovou, pěkný držadlo dřevěný, vysoký zdvih, navinutí 115 cm na jedno otočení cívky. Prostě ideální naviják pro kaprafinu. Pro tento rok máme připravené dvě zaujímavé novinky. Jedna z nich je GLM Marine, je to v preklade mušla, po rybársky alebo po kaprársky. Je to kulička, kde je vysoký obsah GLM extraktu, je výrazně slanej chuti, takže výborná bude hneď z jary a podľa mňa celoročná kulička. Skvelé výsledky, minulý rok sa dosiahli s ňou na konci sezóny na Šírave a fakt fungovala výborne aj v chladnej vode. Druhou veľmi zaujímavou novinkou je Javor. Je to gulička, ktorá neobsahuje žiadne rybacie mučky, čo teraz je hodne populárne v Anglicku a celá probiotik rada je vôbec vyrábaná na anglické vody. Takže je to opäť sladká gulička, ktorá bude výborne nám fungovať na jare. Tak, zdravím všechny. Dnes bych vám rád představil vybrané novinky od značek Giants Fishing, Witchwood a Trabuco. Jako první tady máme zcela nové indikátory záběru, které jsou opravdu za výbornou cenu v 5 barvách. Jako novinka je tady purpurová, která je velmi oblíbená mezi rybáři. Tak pro letošek si značka Trabuco nachystala spoustu nových prutů, hlavně v sekci feedrových a mačových. Jedna z nich, takový náš favorit, je řada Perfecta. Jedná se o feedrový prut, který má vysoký výkon, je dodáván se třemi špičkami a je v cenové relaci kolem 3 500. Tak, má tady poslední řadu výrobků, kterou bych vám představil. Jedná se o zcela nové zavazadla od značky Witchwood. Jsou osazeny širokými robustními zipy s kovovými jezdci. Je tam použitý nejkvalitnější materiál. Jak můžete vidět, jsou silně polstrované popruhy. Celá řada obsahuje karielky, cestovní tašky, batohy, různý pouzdra na nástrahy, na navijáky a samozřejmě obaly na pruty. Kuba nás přemluvil ještě na poslední výrobek. Jedná se o sadu hlásičů od značky Witchwood, který mají moderní kompaktní design a trošku vám zahrajeme. Thank you.
naší hlavní a největší novinkou je Spiceman VS2. Ta zkratka VS znamená jako Winter Special. My jsme to původně vyvíjeli jako bojlí pro zimní chytání, ale postupně jsme zjistili, že je to výborný celý rok. Je to skvělý na rychlé chytání, na závody. Samozřejmě je to skvělý v chladné vodě, ale dá se to použít i v létě, jenom se musí člověk počítat s tím, že se mu to rychleji rozpustí. Samozřejmě kromě bojlí, který děláme v 16 a ve 20, tak děláme i plovky, samozřejmě k tomu dip, je k tomu booster, těsto a další věci. Další naší novinkou je řada krvavých huňáček. Tuto směs jako nabízíme už dlouho, ale nově jsme ji udělali jako samostatnou řadu. A dali jsme tam nový dvě příchutě, krab sardinka a pro chytání v teplejší vodě a ve studenější je tam jahoda exkluziv. Ve obou byly použity nové komponenty, kouzelníci od Nutrabaits a myslím si, že vidíme, že o to je velký zájem. Další z těch nových věcí máme zrající banán Robin Fish, tuto příchuť nabízíme už dlouho v plovkách a teď jsme ji udělali i v bojlísu jakoby na dno. Máme i nové plovky, broskev Black Pepper, Ultra Liver Slim, máme novou feeder sekci a samozřejmě spoustu dalších věcí. Tak zdravím vás, výstavy For Fishing, vítám vás u nás na stánku, kde prezentujeme novinky od Prolegy Club a Navijáky Okuma. Asi jako nejzásadnější novinkou této sezóny jsou hlásiče R2L od Prolegy Club, který prošli více jak dvouletým testováním. Vloni strávili více jak měsíc ve Finsku v opravdu extrémních podmínkách. Tyhle hlásiče jsou unikátní, hlavně úplně novým systémem snímání pohybu vlasce, kde nejsou klasický magnety, ale je tam speciální kolečko, kterým procházejí ultračervený paprsky. Hlásiče mají výsuvné uši, klasické nastavení knoflíkama, který je asi nejlepší a nejulíbenější. Hlasitost, výška tónu, citlivost, signalizaci padáků, detekce, rozlišení jak tónem, tak zvukem. Hlasiče jsou nabízeny v sadě 3+1, 4+1, nebo se pak dejí dokoupit i volně. Další novinkou je kaprový naviják od Okumy, Okuma Custom Black, UK design, krátká, rychlá brzda, dřevěná klička, matný, černý, 60 velikost, ideální pro běžného rybáře, kapraře na české vody, na chytání na bohos. A poslední novinkou, kterou bych vám rád představil, je možná nejlehčí podběrák na trhu s maskovanou sítí, komplet uhlíků, včetně kříže, Prologic CC30, s klipem na lepší uchycení sítě, lehké kopírko, super design. Ahoj, rád bych vám představil naše novinky Jetfish pro rok 2017. Naší hlavní novinkou je bojlý biokryl, který je založený na krylových moučkách, krylových extraktech a liquid krylu a je doplněný o ptačí zoby, speciálně upravený a mléční proteiny. V této řadě přinášíme bojlí od 12 mm přes 16, 20, 24 až po 30 mm a balení od 200 gramů po 10 kg. K řadě biokryl máme samozřejmě i plovky, dipy, boostry, obalovací těsta a pelety. Vše pro úspěšného v kapru, pro tuto řadu, kterou tím doplníte. Naší novinkou jsou nové bostrované nástrahy, které mají nový bostr, který je založený hlavně na tekutých játrech a do těch jater jsou přimíchané aminokyseliny další a esence vždycky podle typu bojlí nebo dumblesek nebo i pelet. Máme nový kelímky, který už neprotýkají, jako bohužel bylo v minulosti, takže se nevylejou do tašky. Další naší novinkou je nová řada bojlí a to je Suprafish, to je bojlí vysoce výživný a přitom cenově přijatelný, je to na rybích produktech. Kilovka stojí 249 korun a k této řadě máme opět kromě bojlí v průměru 20-24, máme k ní pelety, obalovací těsta, dipy, boostry a samozřejmě plovky. Nejzajímavější příchutě v této řadě podle mě jsou škeblešnek a velice výrazné je sýr, který je velice úspěšný.
Další novinkou máme už každý rok DVDčko. Na tom DVDčku máme samozřejmě tyhle ty produkty popsané a jsou tam videa z 10 různých výprav, jak po Čechách, po Slovensku, tak i v zahraničí, při různých způsobech lovu kaprů na malých vodách, na velkých vodách i na řekách. Takže doufám, že s našima novinkama uspějete a stanete se našima pravidelnýma zákazníkama. Přeju vám hodně štěstí do rybářské sezóny 2017. Takže máme tam novou sadu hlásičů, co se týče cenové dostupnosti, tak ve střední třídě, ale funkčně plně vybavený. Zapínání a štelování hlásiče boční dotykové, ale s pamětí, což je hodně důležitý. Mají odjedovací uši. Na příposlech jde připojit až 6 hlásičů. Oba, jak příposlech, tak hlásiče jsou samozřejmě na 9V baterii. Zajímavá funkce, která je na těch hlásičích, je tlačítko, který jde zapnout na alarm proti krádeži. Když budu mít plus, budu mít alarm za play. 15 sekund mi začne hlasiče pípat hlásič i příposlech. Tón je od nejvyššího až po klakoš. Barva hlásiče a příposlechu je u každého hlásiče daná k tomu typu, nelze měnit. Další dvě zajímavé novinky jsou dva nové typy stojanů. První z nich je stojan Hardcore, který je v základním provedení, lze koupit s 6 nohama, kratší a delší, dopředu výměný. Takže z toho jde udělat ty stojan variabilitě na řeku. Puntová cena bude 3290. Velice variabilní stojan, který jde rychle složit během minuty. Všechno je to systém na cvakávání. Pak beze spoda jde zkrátit, prodloužit na dostačující délku, jak je potřeba. Tak, druhý stojan je stojan profesionál. Velice skladný stojan. Do této tuby jde složit a zase rozložení a složení je během minuty. A systém centrální masky, kterou jenom povolím a už stojan skládám a nasunu ho do futrálu. Takže tohle nové křeslo Mivardy Steel Duralite z extrémně lehkého pevného materiálu. Celková váha křesla je jenom 3,6 kg, nosnost 110 kg a je přihlášený do soutěže Grand Prix tady na výstavě, takže jeden z žavých kandidátů. Takže zdravím všechny, já jsem Dan, zastupuji firmu Zenger. Pod firmu Zenger patří několik dalších firm. Máme program Feedrovej, MS Range, Aquantech, Morský rybolov, Dojo, Iron Trout, Iron Cloud Přívláč, Unique Sumce a Anaconda Kapražina. Já bych vám chtěl ukázat něco z kapražiny. Začnu s produktem, který už je tady na scéně druhý rok. Je to naviják PC-52, je to naše vlajková loď. Naviják s celokovovým tělem, s Bytrunnerem. Perfektně funguje, výborně zpřevodovaný, karbonová brzda, nezničitelný naviják. Pokud chcete něco, co fakt vydrží, na co se vyjde hodně v lasce a co vás nenechá ve štěku, je to tohle. Takže to jsme si zrekapitulovali něco z loňska, a teďka k novinkám. Určitě trhák letošní sezóny, prut Anaconda Korky od 2,70, 2,3 libry až po 3,90, 3,5 libru. Nádherný, krásný, sexy prut s tenoukým blankem, s tenoukým korkem, ale pozor, není to jenom korková šlupička, je to tam 4 mm, nemusíte se bát, určitě to něco vydrží a cena na pultě velice příznivá. A ten prut je potřeba do něčeho vložit, takže je to stojan, tiki-taka-po, do týhle z té malinký taštičky celý stojan složíte. Stabilní, velice příjemný, dá se zapíchnout, přikultovat kulu, drží na 3 pruty, jsou k tomu náhradní hrazdy, lehunkej, hliníkový stojan a pískovaná povrchová úprava, takže se nepoškrábe. Za mě a za Anacondu asi všechno. V třetím roce došlo k celkem zásadní inovaci u kompletní řady Helix Hummingbird, což je, řekněme, ta nejpopulárnější, nejprodávanější. Je to tak, že celým jejím průřezem, to znamená řada 5, řada 7, řada 9, řada 10. A jsou tam dvě zásadní inovace z pohledu uživatele. No, ta jedna podstatná, možná asi nejlepší, je,
že to, co bylo do loňska vlastní jenom těm přístrojům té vyšší třídy, a ta funkce se jmenuje AutoChart Live, to znamená vykreslování, tvořící se mapy, tvorba mapy okamžitě v přístroji, vypadá tímhle způsobem po projetí, tohle je zátuka mastníka, tak se dneska děje i u těch nejlevnějších přístrojů s GPS-kou i v řadě 5, i v řadě 7, to znamená nepotřebuji počítač ke konverzi dat, můžu mapy vytvářet okamžitě na jakýmkoliv přístroji s vestavenou GPS. No, řada 5 i řada 7, tady samozřejmě to je stejný, tady to bylo. A další, z pohledu uživatele, sice nějak nastavitelná, ale stále fungující, je skutečnost, že tam došlo k vylepšení a ty sonary dneska pracují s komprimovaným signálem chirp, to znamená, že ten zvukový signál je dneska složený a díky tomu je zase výrazně vyšší ostrost toho konečního obrazu. No a tohle skutečně pro někoho, kdo zná, kdo už se sonarem side imaging, jo, boční snímání pracoval, tak bude vědět, že je znovu lepší, ta ostrost je lepší, zbořeniště v tomhle případě je vlastně rozpoznatelný, viditelný takovým způsobem, že jako jediný lepší už může být vypustit ten rybík. No, takže to jsou dvě, já bych řekl, zásadní vylepšení a ty vylepšení jsou dneska nejenom v těch nejvyšších třídách, ale v kategorii, která je daná i 5 i 7. Dobrý den, vedle mě stojí inovativní výrobek od firmy Trekker, jmenuje se Pureflow. Je to vložka, která se vkládá do kýblů. Do vložky se dává partikl, protože spoustu rybářů používá partikl vymáčený bojlízy, tak tenhle ten výrobek byl určený přesně k tomuhle tomu použití. Dám si pšenici, kukuřici, tygří ořech, řepku, cokoliv do tohohle toho kýble, do té vložky, do toho purefla, vložím to do kýble s vodou, ono se mi to namočí, nechám to tam nějakou dobu a když to chci potom použít, vytáhnu, otočím a použiju. Jelikož ta vložka je perforovaná, je děravá, vyteče voda a už mi zůstane pouze mokrý partikl, který můžu dát do spomp rakety a zakrmovat svoje místo. V ruce držím náš nový výrobek pod názvem Gigantica. Tady na tom výrobku jsme pracovali téměř 2 roky. Gigantica je založena na rybích moučkách, je tam hodně rybích mouček, drtivá většina je enzymaticky upravená, jsou to rozpustné moučky, ale neznamená to, že by se Gigantica rozpouštěla. V čem je výjimečná Gigantica? To jsou především esence. Do Gigantiky používáme 3 druhy rybích esencí, z toho jedna esence je absolutně unikátní. A tou kombinací těchto 3 esencí nabízíme vám, ale především kaprům, neokoukanou vůni a zároveň i chuť. Chcete-li něco výjimečného, kupte si Gigantiku, zažijete gigantické ryby a gigantické zážitky. Gigantika pro vás. Skopek Squid. Tak tohle je bojlíz, který si vyžádali zákazníci zpátky. My jsme tenhle bojlíz prodávali a vyráběli před mnoha lety. Ten bojlíz byl vždycky účinný. A po jeho skončení nás kapraři žádali, aby jsme jim ho vyráběli stále dokola. A nakonec nás přesvědčili, aby jsme Skopek Squid zařadili zpátky do nabídky. Udělali jsme to. Je to bojlíz na rybí bázi, je tady velmi dobře trefená kombinace Skopexu a Squidu toho poměru. Je to bojlíz v dobrý cenový relaci s perfektním výkonem. Takže kdo chce trošku víc krmit a kdo chce dobře si zachytat, nebojte se použít Skopek Squid, je to sázka na jistotu. A nebo to řeknu i takhle, když nevíte, co nastražit na háček, vezměte si Skopek Squid. Chtěl bych se vám představit produkt, který mě v minulém roce, mě a mýmu týmu, dopomohl k mnoha úspěchům. Mě především na závodech, ale i když jsem byl na rybách, tak jsem nachytal velké ryby. I kluci z týmu nachytali velké ryby. A je to produkt, který se jmenuje Criticals. Jsou to chytací bojlízy, které jsou kriticky vyvážené, taky se říká neutrálně. Tenhle ten bojlíz není potápivý ani tonoucí. Tenhle ten bojlíz mírně levituje nad dnem. Co je jeho předností? Když budete mít
váš boilies, montáž, tak kapři, kteří jsou opakovaně chytaný, pouštěný, si dokážou každou nástrahu, než ji pozdřou, pořádně prohlídnout. Oni si udělají takový svůj malý test. Oni jedou k tomu boilízu, fouknou do něj, nebo ploutvičkama udělají vír a rozpohybujou ten boilíz. Když tam máte klasickou těžkou kuličku a máte u toho háček, šňůrku, broček, tak ta kulička nedostane přirozený pohyb a ten kapr ví, že je něco v nepořádku. Ale vy, když na tu montáž, na tu samou montáž dáte kriticky vyvážený boilízy, který tam levitujou nad tím dnem, nebo jsou lehce položený, tak ten kapr, když si udělá ten samý test, tak i s tím háčkem a s tou montáží dostane přirozenější pohyb, on v tom má větší, mnohem větší důvěru a tu kouli nebo ty koule přijme. Critical boilies někdy fungují tak, že když je nahodíte, tak oni ze začátku můžou plavat. Nemusí, ale můžou plavat. Zvednou vám boilívla, zvednou háček, ale díky působení vody, jak do sebe začnou nasávat vodu a taky působením tlaku, záleží v jaký hloubci to je nahozeno, tak ty kuličky pomalu spadnou na dno a zase lehce dopadnou na to bahínko a pracují tak, jak mají. Takže říkám, criticals je věc, která mi asi pomohla stát se mistrem světa. Zdravím vás, Forfishing 2017, nacházíme se na stánku Carp Only a nyní si představíme novinky Carp Only. První takovou populární novinkou jsou kapří polévky Sub Digest Plus, jsou ve čtyřech provedeních a jejich primární určení je na zigrig. Perfektně vám zakalí vodu, částečky zlínají od dna až k hladině. Za mě výborná volba na zigrig fishing. Mezi další novinky patří Method Stick Mixy, jsou v 8 provedeních, 4 takové základní, Dark 1, Gold, Basic, Speciál a 4, ty jsou takové jemnější a spíš jsou určené na vytváření stick mixů. Další novinkou jsou dipované boily, jsou v průměru 16 a 20, ideální nástraha na rychlé chytání. Předešlou novinkou byly dipované boily, teď se ještě podíváme na další velmi populární návnady a nástrahy, které jsou ideální na zatraktivnění nástrahy a jsou to obalovací pasty. Jsou v 5 příchutích, ovoce, GLM, rybina, RR Spice a velmi populární příchuť ananas. A nyní bychom se podívali na produkty značky Starfishy. První novinkou máme šestinohé lehátko, jmenuje se Repus. Jedná se o bezkloubové lehátko, matrace lehátka je z flisového materiálu, nožky lehátka jsou plně polohovatelné, dostatečně vysoké, abyste lehátko přizpůsobili jakémukoliv terénu. Ze spodní strany lehátka se nachází šněrování, pomocí kterého si nastavíte tuhost matrace. A pokud se rozhodnete pro tady tohle lehátko, tak určitě neuděláte chybu. Druhou novinkou značky Starfishing je křeslo Super Deluxe Fleece. Opět potah křesla je vyroben z flisového materiálu. Konstrukce křesílka je aluminiová, tudíž nízká transportní hmotnost. Pro větší komfort jsou područky ještě potáhnuté povlakem, který je příjemný a bez problémů ho můžete sundat a buď ho mít s nebo bez povlaku. Křesílko má plně polohovatelné nožičky, tudíž ho přizpůsobíte jakémukoliv terénu. Má plně polohovatelné opěradlo, tudíž si vytvoříte požadovaný sklon. Pro jeho komfort se na spodní straně křesílka opět nachází šněrovací systém, pomocí kterého si nastavíte tuhost sedáku. Za mě perfektní křeslo, za super peníze, poměrce na výkon, vřele doporučuji. Třetí novinkou je Spectr Broly. Na tenhle produkt jsme opravdu hrdí, protože je kvalitní. Věřím, že se na trhu zařadí opravdu mezi ty top produkty. Mezi jeho hlavní výhody
patří velikost. Je to jedno z největších brolíček na trhu, bez problému se do něj vejde lehátko, křesílko, stolík. Výborný materiál. Mezi jeho hlavní výhody tohoto materiálu patří rychlý odvod vody, je 100% nepromokavý a rychle schnoucí. Další výhodou je silnostěná podlážka a velké okýnko. Věřím, že se vám tohle broli bude líbit a chtěl bych vám popřát hodně štěstí u vody a ať se vám daří. Jménem společnosti Z-Fishing Sport bych vám rád představil pár našich novinek a bestsellerů, který jsme si připravili pro letošní rok. Jednou z nich je spací pytel Z-Fish Royal 5-sezónní. Tento spací pytel je dostatečně velký a široký, je určený až do minus 20 stupňů, je vyrobený ze speciálního Quatrotex materiálu. Samozřejmostí je velká přepravní taška. Mezi jeho hlavní přednosti patří vysoký tepelný komfort až do minus 20 stupňů a kapsy na zipy na prostrčení rukou a pro případné použití mobilního telefonu anebo tabletu. Jinak spací pytel je vyrobený z hřejivého vnitřního mikrofleece materiálu pro příjemný pocit. Mezi další jistě velmi oblíbené produkty od značky Z-Fish patří také tento tripod Select 3 Rods. Tento tripod vám nabízí velmi širokou škálu nastavení a rozložení. Je poměrně dost stabilní a nabízí širokou škálu rozložení a variability. Je velmi rychle rozložitelný, skladný a až pro tři pruty. V součástí tohoto stojanu jsou taktéž indikátory záběru, jak elektronické hlásiče, tak vlastně i swingry. Stojan je dodáván přepravním pouzdře a myslím si, že je za velmi příznivou cenu. Naší vlajkovou lodí mezi křesly značky Z-Fish je křeslo Royal Ultra Chair. Je dostatečně široké a má vysokou opěrku zad. Je poměrně lehké a velmi pohodlné díky příjemnému a hřejivému mikrofleece materiálu. Křeslo má příjemný a velký neoprenový polštář a také bych rád zdůraznil široké patky nohou proti zaboření do země. Zdravím všechny příznivce značky Respekt. Nacházíme se na výstavě For Fishing, kde prezentujeme všechny naše novinky pro nadcházející sezónu roku 2017. Mezi naše hlavní taháky pro tuto sezónu patří set termotašek na jídlo, na pití, Food and Drink Maxi a Food and Drink Mini. Tady bych z toho vypíchnul hlavně tu termotašku Maxi, která je vydesignovaná, vystylovaná ad absurdum. Je to vyloženě určeno především pro uchování klasické basy piva. Pokud jedete s rodinou, tak basu dáte pryč, dáte tam klasické jídlo a nealkoholické pití, ale tohle opravdu jakože táhne spoustu lidí a myslím si, že to potáhne i prodeje pro tuto sezónu. Je to náš typ do horkých letních dnů. Další naší horkou novinkou je tady vylepšená podložka bazénkového typu. Označili jsme ji jako minor z jednoho prostého důvodu, a to sice z toho, že ta podložka je vystylovaná, vymazlená, je zmenšená a optimalizovaná velikostně tak, aby se dala používat. Samozřejmě ve vodě, na břehu, ale i v člunu, ať už menšího nebo většího formátu. Má tam praktické vibrání, které vám umožní se snadno přes tu podložku natáhnout, snadno podat další potřebné vybavení příslušenství. A její velkou výhodou je to, že nemusíte úlovek pracně a těžce zvedat několik desítek centimetrů nad dno. Stačí opravdu málo a máte krásnou fotku, je to bezpečnější i pro rybu, nemusíte se o tom vůbec tolik namáhat. Tohle si myslím, že je ten hlavní bonus pro uživatele. Pokud se vám povede za výpravu chytit 15-20 trofejních ryb, víte, o čem mluvím. Tady bych vám představil další naše hity pro letošní rok. Jedním z nich je komplet teplákové soupravy Carper, který se skládá z mikiny, tepláků, se stylovým kapříkem, respektíkem. Vyrábíme je ve velikosti od SK až po 3XL, takže měl by se do toho fakt dostat opravdu každý. Já vás zdravím, v nově v portfoliu firmy LK Bites přibyla novinka v ekonomické řadě Economic, kde jsme se rozmýšleli, čím nahradit exotický ovoce. Nebylo by to tím, že by to exotické ovoce nebylo úspěšný, ale chtěli jste po nás oliheň.
Když jsme se rozhodli pro zmíněnou oliheň, zvažovali jsme, jestli neuděláme boilies na bázi chili nebo samotnou oliheň. Nakonec jsme to celý skloubili, dali jsme to dohromady a vypadl z toho i zmiňovaný boilies chili squid. Tuhle věc budeme vyrábět i v rozpustném boiliesu Fish Activu, stejně jako ve Freshi a v různých jiných produktech, jak jste zvyklí. Já jsem s tímhle boiliesem se dostal ještě 4 dny před výstavou na Labe, kde jsem úspěšně chytnul 14,80 kg nádherného lisce. Takže jsem si opodstatnil, že i na ten levný boilies, na tu ekonomickou řadu, se dá chytnout pěkná ryba i v zimním období. Tak další novinkou pro letošní rok z řady boiliesů je boilies Purple Plum, takzvaná purpurová švestka. Tenhle ten boilies se odvíjí ze začátku působení naší firmy LK Bites, kde jsme měli směska z 07, která byla na ananasu nebo na esenci růže. My jsme se tady k té směsi vrátili, trošičku malinko jsme ji došperkovali o nějaký ten esenciální olej, když se budeme bavit o těch tekutých složkách. Tahle švestka už se vyrábí samozřejmě v celé škále té produktové řady, jako je Fish Active, Fresh, Boostery, Pop-upy, včetně pelet a mikropelet do PVA. A i s touhle novinkou jsem zaznamenal úspěchy už v ledovém období na řece Labi. Tak další novinkou na rok 2017 od firmy LK Bites v oblasti pelet jsou pelety velký 630 na sumce. Máme tady mixy Duo pelet, máme tady metod mixový pelety na přání zákazníků na závody, kde je zakázané používání metod mixů, takže jsme slisovali jednoduše metod mix do velký pelety. Jsou tady speciálně pelety Amur, od kterých se vyvíjejí i další nový metod mixy, které jsou v ovocných, kořeněných rybích a sladkých příchutích. A v neposlední řadě bych rád vyzdvihnul mix pelet ovocných, u kterých vám zaručuju rychle připravit podběrák. Ahoj, jmenuji se Dan Němec, firmy Sportcar. Chtěl bych vám ukázat pár novinek, co tady máme na výstavě. Jsou to nové řady metod mixů, je tam příchuť sweet corn a chili fruit. Stejně tak máme i novinky v carp candysech, těchto dvou příchutích a v plovkách. Dále jsme přivedli na trh nový dipovaný boilisy ve všech příchutích. Mám tady nějaký nový háčky bez protihrotu, s kterými jsme vyšli v průběhu loňské sezony. A perfektní věc, kterou hrozně rád používám, tak šňůru na krmení Maxi Spot. Je to výborná šňůra, vlastně nemusíte používat vůbec šokovku na střední raketu, takže tím prodlužujete hody a snižujete riziko vlastně utržení. Pro letošní sezonu jsme si připravili nové lehátko pod označením Delphin King 8. Je to osminohé lehátko, má velké patky proti zaboření do bahna. A novinkou je, že nepoužíváme upínací gumy na matraci jako u standardních lehátek, ale máme zde podšívku. Lehátko je vysoce polstrované a opravdu pohodlné pro vaše rybaření. Další novinkou je kaprový prut Armada Carp Black Way. Vychází to z našeho osvědčeného modelu Armada, který už asi znáte. Novinkou je, že má matný design, 50-kové očko a korkovou rukojeť. Upustili jsme od zelené barvy, ale použili jsme zlaté doplňky a děláme ho ve 3 provedeních, a to jednak ve 3,60, 3 libry, dvoudílnou a trojdílnou variantu a potom ještě 3-metrovou verzi, taktéž o 3 libra. Pro sumcaře jsme si připravili nový sumcový naviják Delphin Mammut. Je to 10 000 velkokapacitní naviják. Dosud nám něco podobného v naší nabídce chybělo. 35 v lasce navinete 650 metrů. Mnoho rybářů tvrdí, že si ho rádo vezme i na kapražinu. V základu máme i karbonové podložky v brzdě, takže zde výborná brzda. A velkou výhodou je, že je velmi lehký. A myslím si, že to bude určitě pro tuto sezonu hit, co se týká sumcových navijáků. Dovolím si představit velmi oblíbený bivak Profi Carper. Díky zvýšené poptávce můžeme nabídnout zimní přehoz s vodním sloupcem 10 000 mm.
bude k dostání zhruba za 2 měsíce. Další novinkou v naší nabídce je polohovací křesílko. Pomocí područek si nakloníte zádovou část, kterou jsme zvýšili o 15 cm pro vyšší komfort. Takže rád bych vám představil nový hlasiče Unikarpy, kde samozřejmě můžete navolit výšku hlasitosti, výšku a hloubku tónu, citlivost. Dále samozřejmě hlasič rozpozná, jestli se vlastně snaví nebo odví, což nám ukáže diodami. Dále jsou tu funkce proti krádeži, přidržením tlačítka spodního a opětovným stisknutím tlačítka V vypneme. Dále si zde volíme možnost osvětlení v noci. Napájané jsou 9-kovou baterií. Běžně odděláte pouzdro a je tam 9. Představujeme vám naši novou řadu tašek a kapelského vybavení Great. Novinku pro letošní sezónu. V sortimentu je celá řada položek. Počínaje křesílkem Great, na kterém sedím, přes tašku L, která je dostupná i ve velikosti XL. Modulární malé tašky, které lze plynule vložit do těch větších. Je to všechno kompatibilní navzájem. Dá se tedy celá řada věcí stohovat. Dále máme zde Pretorian Backpack, batoh, který je vidět jak zde, tak potom na figuríně. Osazeno je to vysoce kvalitními zipy IKK. Dále dvojité prošití, vodotěsná vnitřní vrstva, odolnost vůči zápachu, vůči oděru, kvalitní materiál. Designově je to provedeno s prolisem kapra. Zde vidíme batoh Great Pretorian Backpack, opět z naší nové řady, dvoubarevné provedení, trvanlivý materiál, odolné zipy, dvojité obšití, má dále voděodolnou vnitřní podšívku, systém pro udržení bočnic ve tvaru, to znamená v rovině. Je to velký, pěkný batoh, pohodlné polstrování zajišťuje pohodlné nošení. Je to úplně modulární, to znamená k batohu lze připínat další příslušenství z řady Great. Zde vidíme naši novinku pro kapraře, velkokapacitní naviják ZA Power 7000. Naviják má kapacitu 500 m 40 v lasce. Je to naše podřada, to znamená má vysoce kvalitní materiály, grafitové tělo s grafitovými doplňky, kvalitní uchycení k sedlu navijáku, kovovou cívku velkokapacitní, silný zesílený překlapěč, dále velmi trvanlivé vnitřní soukolí, kvalitní kličku. Ahoj, rád bych vás přivítal na našem stánku NEŠ, kde máme jako každý rok spoustu novinek. Hned tady vedle mě stojící bivak Double Top, za mnou krutý inovovaný, vlastně skoupy jsou letos předělaný celý, mimo jiný buršety, nafukovací bazénky ve dvou velikostech, lehátka, které jsou taky letos inovovaný, jsou vyšší, bude na žádost rybářů, kteří si stěžovali, že mají malé nožičky a prostě jsou příliš u země, tak jsme zvýšili, mají podporu BDR, takže těšíme se na vás, přijďte se na nás podívat.